právní zástupkyně navrhovatelky odkazuje na podání založená ve spise. Má za to, že v důležitosti se závěry, které byly učiněny předchozími soudy v řízení, jakož i z ohledu na rozhodnutí soudu nejvyššího a soudu ústavního, bylo již řečeno, že napadené rozhodnutí valné hromady je neplatné. Má za to i s ohledem na provedené dokazování, že by se nemělo přihlížet k hlasům magistra Plašmanského. Nelze přiznat účinky analogicky za paragrafu 260 obchodního zákoníku. Nemůže soud přiznat ochranu, důsledkem je pak opak toho, čeho chtěli subjekty dosáhnout. Konkrétně by se mělo hledět na hlasy na hlasovací lístku číslo 10.042, tak jako by tyto obce nebyly přítomny. Dále má za to, že by se stejně nemělo přihlížet hlasů města Kladna a města Mělník. A to vzhledem k tomu, že smlouvy o smlouvách budoucí uzavřené s těmito obcemi nebyly ukončeny, má za to, že obě města plnila své povinnosti v souladu se smlouvou o smlouvě budoucí a že hlasovala ve prospěch společnosti Veolia. Důsledky hlasování jsou podobné jako v případě hlasů magistra Lašmanského. To je, nemělo by se k ním přihlížet, a to hlasům na hlasovacích lístcích 10.002 a 10.043. Další skupině akcionářů združeným kolem svazku měst a obcí VKM. Vzhledem rekonstrukci nájemného vyplývajícího ze smlouvy o nájmu a provozování, které má nominálně inkasovat účastník. Všechny významní akcionáři podle počtu hlasů, které chyběly k dosažení potřebné většiny 75% pro hlasování, rozhodují způsobem vně společnosti o umístění zdrojů z nájemného ve prospěch těchto akcionářů, tedy na úkor akcionářů a mimo procedury dle stanov. K hlasům na hlasovacím lístku 10.0034 by se nemělo přihlížet pod sankcí dle paragrafu 186 d odstavec 1 obchodního zákoníku. Toto vše a to, co bylo provedeno ještě v kořích řízení, postačí vyslovení neplatnosti usnesení valné hromady účastnice. Navrhuje, aby soud návrhu vyhověl, stejně tak vyhověl návrhu přiměřené zadosti učinění a přiznal navrhovatelce částku ve výši 30 000 korun českých, když důkazy již byly provedeny v předchozím řízení. A rovněž, aby přiznal navrhovatelce náhradu nákladů řízení, jejíž větší vyčíslí ve lhůtě 10 dnů. Teď tu máme prostor tady už skutkově, protože tady je skutkově vrhom stejně. Vážená paní samosoudkyně, já se připojuji zcela k návrhu tady navrhovatelky, neboť souhlasím s jejím tvrzením, která má oporu v provedeném dokazování jak v dnešním, tak i v předchozích a svědčí o oprávněnosti podané žaloby, a která reflektuje požadavky vyslovené v nálezu ústavního soudu v této věci. Domnívám se, že nebyly poskytnuty pravdivé informace účastníkům, akcionářům valné hromady, došlo k nestandardním dispozicím s hlasovacími právy a proto, že nebyly poskytnuty tyto relevantní informace, nikdo z akcionářů, který se účastnil té předměte valné hromady toho 15.9.2004 nechá z péči řádného hospodáře pro schválení návrhu na prodej části podniku, která nehlasoval.
Za pozornost stojí rovněž argumentace tady právě zástupky navrhovatelky o získání akcionářů pro kladné hlasování na valné hromadě příslibem přednostních investic z majetku účastníka, včetně závěru, že taková dohoda odporuje zákonu, tedy jak ona zmiňovala paragrafu 186d, odstavci 1 písmena c, tedy obchodního zákonu. My taky navrhujeme, aby jak mám na plnou nakonec, já si jenom přečnu, že byste hrozně rychle to diktovala. Já se omlouvám. Já teda navrhuji za státní zastupitelství, navrhujeme, aby bylo žalobě vyhověno. Zástupce účastníka městského státního zastupitelství se připojuje k návrhu navrhovatelky, souhlasí s ním. Zdůrazňuje, že již bylo řízení prokázáno, že nebyly poskytnuty pravdivé informace účastníkům, tedy akcionářům valné hromady, a dále bylo prokázáno, že došlo k nestandardním dispozicím s hlasovacími právy. Souhlasí s navrhovatelkou, která zastává názor, že pokud by informace byly účastníkům valné hromady poskytnuty řádně, tak by nikdo z akcionářů účastnících se valné hromady a jednající z péči řádného hospodáře pro schválení návrh na prodej části podniku nehlasoval. Za pozornost stojí rovněž argumentace navrhovatelky o získání akcionářů pro kladné hlasování na valné hromadě slibem přednostních investic z majetku účastníka, včetně závěru, že taková dohoda odporuje zákonu, tedy paragrafu 186d odstavce 1 písmeno c obchodního zákoníku. Navrhovatelka dále poukazuje správně na nepravdivost znaleckých zpráv a zpráv představenstva účastníka. Připojuje se k návrhu a navrhuje, aby mu soud vyhověl.